Takže ahoj, já jsem Jasperado, jsem si zatím nezměnil jméno, ale za to jsem si změnil skin. Možná se divíte, proč tam mám postel. Já jsem trošku hrál dopředu, něco jako moc. Jo, já jsem si postel a nyní se jdeme pustit do hraní. Ahoj. Tak, tamhle jsou nějaké strany. Jinak, musím se přiznat. Dobře, neudělal jsem si postel. Že vím, že by tady žádné ovce nebyly v Africe. Já myslím, že tenhle biom je Afrika. Tak jsem si ji načítoval prostě. Pardon, jestli vám to vadí. Já taky nejsem přímo nejlepší. Ale jdeme si udělat crafting. Jeden. Tak. Kde bychom se zabydleli? Třeba tady okolo. Tak třeba tady. Hlavu potýčku, takže děláme si styky, kalupáč a ježiš, co jsem zase udělal? Meč. No a tak to zatím bude všechno. A víte, co je docela dobrý? Bouchat práce tyčkou, protože ta se nerozbíjí, nebo nemusíte zrovna jako prase, ale můžete i jiný, ale je to lepší, ta tyčka se vážně nerozbíjí. Chci vám ukázat takovou zajímavost, že nemůžete bouchnout do hlavy prasete. Počkej, já musím jít takhle na kraj. Ne, sakra, pardon, jsem bouchnul jinam. Musím jít na kraj, počkej. Furt stráž. Vidíte? Nejde to. No teď už otočilo tu. Ale tak. Máme jídlo. Tam si budeme držet. Tam železný spadne sarkonik. A jinak tohle jsem chtěl udělat jak se to mi říká, pardon, teď za sérii, ano, za sérii. A pak bychom mohli chodit do dolech, no já to nevím, vedle, jak se to. No prostě do jeskyní, jednoduše. No, já to udělám potom, to nechci. Hele, ale vypadl mi sapling. Jinak jestli jste si všimli, mám nový skin, ano, to už jsem změnil, ale saplingy. Já nevím, asi si teď čukáte na pane bože, proč sbírat saplingy. Ale prostě se bojím, že tady dojdou stromy. Bojím se. Tak. Zatím já něco postavím. Ježišmarja. Takhle si tady pak dáme z písku okno. Až tak někdy, až budu mít víc sérií, si udělám i druhý patro. Nebojte, nebudu hrát za kamerou, to bez pochyb. Určitě nechci, abyste, když se viděli, že jsem si načítoval tu postel, abyste říkali, ježiš, určitě zase načítoval. Nebojte, jenom tohle. Jenom tohle, prostě, jenom postel. Jenom postel. Ježišmarja. O můj bože, tady už to zatočí.
A, došlo dřevo. Je tady ještě spadne. Když o tom přemýšlím takhle ve stromech, kdyby se mi pak někdy hodili bonvíly. A víte, co to je, ne? Dělá se to z kostí skeleton. Vypadá to jako nějaký divný papír. Snad víte, co to je. Já vám to když tak někdy ukážu, kdo je začátečník a kdy vám to ukážu v dílech, až zabiju skeletona. Se divím, že tam furt došáhne ten paňáček. No, spadl mi taky sapling. Zasadím... ne. Když tak tady to nebude vidět. A pak vám to ukážu. Vím, že asi takhle můj barák bude vypadat trošku divně. Ale s čím takhle musíte smířit. Šiši. Tak z tohohle budou teď 2 videa, protože mě nějak nejde. Nevím, aby jsem třeba natáčel 25 minut, musím jen 15, tak hned tomhle bude další. Pak udělám dveře. Zde to bude takový malej. Tady pak dám hodně toho drova. Tak, ale bylo mi dřevo na dveře. No, jsem na to neměl. A víc, co mi napadlo, když mám. Doufám, že mě přesto nemůžu střelit skeletoni, přesto, že by se náhodou nějak těma dírkama provrtali s tím šípem. Pardon, mně se vybil tablet. A za chvilku jdem. Tak. Mám dřevo na střechu, mi tam nebylo. No, to když tak udělám další den, pak jo, na tu postel, že? Tu prokletou postel. Tak. Když už jsme u těch dveří. Tamhle kůň, to si těž tak pak nechám. Už nám tady jeden sapling vyrostl. Jo, tady ty houby. To ale mohl bych si někdy udělat polívku toho. A tady. Jedna houba. Teď potřebuju hříbka, že jo? Tu hnědou houbu potřebuje, což já tomu říkám hříbek, já nevím, co to je. Dobře, asi růst u tohohle, ne? Jinak se v tom nechci ale ztratit. Jako bez pochyb. No tak asi na stromě určitě nerostou, hele. Kde jsou ty houby? No ale když už jsme tady. Jdeme na těžbu. Jo, z tohohle zase bude. Možná se pak někdy měl.
Bojte, nerozbil se vám reproduktor nebo co takového a jsem teď jenom chvilku. Ježiš, já už zase jsem udělal baton. Skoro má stav. Nebo tam si je nechám. Tady je ale dřeva. Bože. Já nechápu, proč jsem se vůbec bál, že nebudu mít. A dneska bychom mohli. Tak já vám to mezi tím střihnu, přesně mám 15 minut. Zatím, ahoj. Domů. No, moc světla tady není. No a to mi připomíná jít do jeskyně. Pardon, počkejte chvilku. No, a můžeme jít, já jsem měl kameru. No, a můžeme běhat, hele. Pardon, já musím jít na běžku, ale přitom budu hrát, hele. Není tohle taková menší jeskyňka? Co když je? No jdeme domů. I přesto, že se bojím, že mě tady někdo zabije, rychle musím tohle vytěžit. Až tak si pak můžu udělat i pec. Takže tohle vytěžím trošku víc. Můj bože, nic tam není. Jako jsem no, tady nepřiběhne nějaký skeleton a nezabije mě. Že to nebyl pavouček. To mi 18 snad bude stačit. A zdrhám. Ovce. Nebo já si ho budu Neříkám to rád, ale budeme se muset rozloučit. Možná si říkáte někteří, ano. Ale budeme. A s Jack Sparrowem zatím, ahoj.